Nacházíme se na konci 18. století. Velká francouzská revoluce se rozjela naplno. Gilotina stíná hlavy každým dnem rychlej a rychlej. A královně Francie Marie Antoinette, která je tetou muže, o kterém bude tento díl, se krátí čas. Jedná se o dobu, která je velice temná a plná budoucích napoleonských válek. František povede nakonec vítěznou válku proti císaři Napoleonovi. František je mimo jiné i jedním ze tří císařů, kteří se účastní bitvy u Slavkova v roce 1805. Zde sice prohraje, ale celkovou válku nakonec vyhraje až s pomocí Ruska, Pruska a Anglie a mnohým dalším drobným státům. Františkovi se také přezdívá květinový císař, jelikož jako každý Habsburg se musel vyučit řemeslo a rozhodl se pro zahradničení. Rod Habsburgsko-Lotrinských i nadále pokračoval z důvodu toho, že František měl celkem 12 dětí. Vítá vás opět Duchoš historie a přeji vám příjemný zážitek z mého videa. František II. / 1. Mládí. František se narodil 12. února roku 1768 ve Florencii a umírá 2. března roku 1835 ve Vídni. Jeho rodiče jsou Leopold II. A Marie Luisa Španělská. Dítě dostalo jméno po dědečkovi, Františkovi I. Štěpánu Lotrinskému. Když se Marie Terezie dozvěděla o narození svého prvního vnuka, byla štěstím bez sebe, jelikož věděla, že její rod, co spolu s Františkem založili, dále pokračuje. Mladý František prožil své mládí na dvoře toskanského vévody Leopolda II. Spolu s mnoha svými sourozenci. V roce 1780 však umírá jeho babička Marie Terezie a jejím následníkem se stal její nejstarší syn Josef II. Ten však zůstal i po dvou manželstvích bezdětný. Svého synovce Františka si oblíbil a učinil ho svým následníkem. Dokonce mu také našel jeho první manželku, Alžbětu Vilemínu Wittenberskou. Jako každý Habsburg se musel vyučit řemeslo a rozhodl se pro zahradničení. Svou rozsáhlou sbírku herbářů původních rostlin, které sám vytvořil, věnoval botanickému dvornímu kabinetu, který tvoří základ jedné z nejpůsobivějších sbírek na světě. Ve vídeňském přírodovědeckém muzeu jsou dodnes uloženy 4 miliony listů sušených rostlin. František také financoval botanické expedice například do Brazílie. Jako významnému botanikovi je Františkovi zasvěcen rod Franciscea. Jeho další studium směřovala za kulturou, a to především za hudbou či malováním. Uměl hrát na housle a byl členem orchestru své druhé manželky, Marie Terezie Karoliny Sicilské. Jako sběratel obrazů jich vlastnil hned několik desítek. Do dnešních dní patří Františkova sbírka k největším na světě. Mimo obrazy sbíral také jakékoliv knihy. Na tyto koníčky mu jeho strýc Josef II. Opatřil apanáž, ze které si vše platil. Jeho sbírka knih v době, kdy umírá, čítala na 40 000 svazků nejrůznějších druhů knih. Dnes je jeho sbírka k vidění v Rakouské národní knihovně. Manželství. Ve 20 letech dne 6. ledna roku 1788 se oženil s Alžbětou Wittenberskou, která po dvouletém manželství ovšem při porodu holčičky umírá. Holčičku pojmenoval František Luisa Alžběta. Dva dny na to umírá i Františkův strýc Josef. Bohužel již 24. června roku 1791 umírá jeho dcera. Tak musel František najít novou manželku, i když velice truchlil, ale hříše to potřebovala. Již v roce 1791 se František opět ožení tentokrát s Marií Terezou, Karolínou Sicilskou. Zajímavost je ta, že se jednalo o bratrance a sestřenici, jelikož otec Františka byl bratrem Marijiny matky. Bohužel takto blízcí lidé měli spolu 12 dětí, kteří byli z velké většiny postižení. Jen málo jejich dětí bylo schopno samostatného života. Marie Terezie Sicilská umírá roku 1807 na tuberkulózu. František je proto opět situací donucen se oženit a tak se koná svatba s Marií Ludvikou z Modeny. Marie se stala již v pořadí třetí manželkou Františka.
Marie však umírá již v roce 1816 ve Veroně na Souchotiny. A tak František oplakává již třetí manželku. To nemění nic na tom, že se opět musí oženit a tentokrát již naposledy, a to 10. listopadu roku 1816 s Karolínou Augustou Bavorskou. Ta nakonec přežila svého chotě a umírá na stáří ve svých 81 letech. Vládce. Císařem se stal po smrti svého otce dne 1. března roku 1792. Nastoupil na trůn a zvolil se jméno František II. Uvádí se, že rád chodíval mezi prostý lid a rád se s ním bavil o různých věcech. Svým zevnějškem připomínal spíše bohatého měšťana než samotného císaře. Ještě téhož roku byl korunován na krále Uherského a Českého. Korunovace proběhla v červnu roku 1792 a stal se uherským králem. O měsíc později, v červenci roku 1792, se uskutečnila korunovace na císaře svaté říše římské. Korunovace na českého krále proběhla v srpnu roku 1792. Při korunovacích se seznámil s mužem, který v napoleonských válkách si hraje důležitou roli, co by pravá ruka samotného Františka. Stal se jim Klement Václav Lothar Metternich. Napoleonské války. Napoleonské války zapříčinily urychlený rozpad svaté říše římské a tak roku 1804 se František rozhodl jmenovat se císařem rakouským. V tento okamžik tak František dřímal moc jak nad svatou říši římskou, tak moc nad rakouským císařstvím. Tuto moc však držel už jen dva další roky a roku 1806 svatá říše římská definitivně zaniká. Během své vlády se František účastnil osobně v bitvě u Slavkova. Bitva u Slavkova patří ke triumfům Napoleona Bonaparta, jen svým vojenským umem dokázal zlikvidovat celou rakouskou a ruskou armádu, jenž proti němu v bitvě u Slavkova stála. Nutno podotknout, že rakouské vojsko vedlo již v té době obranou a ústupovou válku, jelikož šla rakouská armáda od porážky k porážce. První válka s Francií vedla ke ztrátě Nizozemska, ale zisk Lombardsko-Benátského království. Druhá válka s Francií byla nepříliš prospěšná, pro rakouské země nic nezískali a nic neztratili. Třetí válka však skončila naprostou katastrofou. Roku 1805 byl František nucen podepsat mír a byl podepsán v dnešní Bratislavě. Francie prosadila tvrdé podmínky, jenž Rakousku znemožnili přístup k Jaderskému moři. Francie si pro sebe od Rakouska odtrhla Lombardsko-Benátské království, Istrii a Dalmácii. Dále rakouský císař ztratil Tyrolsko a Vorarlbersko. Tyto dvě území připadly Bavorům. Hornorakouské državy ve Švábsku připadly Windembersku a Bádensku. Na základě těchto územních zisků byly Bavorsko a Windembersko povýšeny na království s Napoleonovým souhlasem již na počátku roku 1806. Těmito prohrami a dalšími vlivy se František rozhodl zrušit hodnost císaře svaté říše římské a sdělil, že všechny říšské státy již nejsou pod jeho vlivem a mocí. Tímto se z Františka II. Stává František I. Boje však neustaly a již roku 1809 se František přidal do páté koalice, která měla za cíl osvobodit německé státy z vlivu Francie. V páté koalici byla Anglie, Rakousko a Španělské království, Sardinské království, Sicilské království a nebo Tyrolské hrabství a další. František začal tuto válku tím, že začal pomáhat španělským rebelům o osvobození své země. Dále podporoval povstání v Tyrolsku, které bojovalo proti svým bavorským utlačovatelům. Po několika bitvách se dokázala rakouská armáda v bitvě u Aspenu skonsolidovat a porazit dokonce Napoleona. Tato bitva vešla do historie jako první porážka samotného Napoleona I. I přes malé úspěchy rakouské armády však nakonec byla poražena v bitvě u Wagramu. František, který byl ujišťován o celoněmeckém povstání, musel svého vrchního ministra zbavit funkce a místo nabídl Metternichovi, který byl v té době pouhým 36-letým mužem. Ten mimo jiné zprostředkoval svatbu rakouské princezny Marie Louise s císařem Napoleonem Bonapartem.
Tento svazek měl pro Francii zajistit následníka trůnu a mimo jiné i to, že nyní byl Napoleon spřízněn s habsburským rodem a tak předpokládal, že Rakousko již nikdy nepůjde do války s Francií, jakož by vlastně vyhlásili válku své dceři. Tak si to alespoň Napoleon představoval. Rakouská vojska se nicméně zúčastnila Napoleonova tažení do Ruska roku 1812. Ruská kampaň však pro Napoleona dopadla katastrofálně a již roku 1813 vyhlásilo Rakousko válku Napoleonovi. V tento rok Rakousko hostilo ve Vídni nejpřednější evropské mocnosti a tak vznikla Svatá aliance. Tato aliance dokázala v roce 1813 porazit Napoleona v bitvě národů u Lipska a tím zapříčinila pád Napoleona. Maria Luisa mezitím odešla z francouzského dvora zpět do Rakouska i se svým synem. Válka pokračovala a postupně se na stranu Svaté aliance přidávaly německé státy. Postupně Napoleona zatlačili až k Paříži, jenž roku 1814 kapitulovala. Napoleon byl na nátlak svých generálů a politiků vyhnán do exilu na ostrov Elba. Tam nepobyl moc dlouho, jelikož již roku 1815 se vrací zpět do Francie, kde uchopil moc a panoval pouhých 100 dní. Jeho panování završila bitva u Waterloo v Belgii, kde spojená vojska Anglie a Pruska dokázala definitivně porazit Napoleonovu armádu. Poté byl Napoleon vyhnán na ostrov Svatá Helena, kde posléze umírá. František se mezitím již věnoval svému čtvrtému manželství. Toto manželství však bylo šťastné a láskyplné. Závěr života. Poslední léta prožil František šťastný a dožil se i svého prvního vnuka roku 1830. Vnuk se jmenoval také František a později ho bude znát celý svět, jelikož to není nikdo jiný než František Josef I. František umírá o 5 let později, roku 1835, a jeho vnouček se s ním přijde rozloučit k jeho smrtelné posteli. František umírá na vyčerpání z náhlé, ale prudké horečky. Umírá obklopen svou rodinou šťastný za vše, co udělal pro zachování své rodiny, co by panovníků Rakouské říše. Nástupcem po Františkovi se stává jeho syn Ferdinand I, který ovšem později abdikuje a svou moc vloží do rukou Františka Josefa I. František I je pohřben v kapucínské kryptě v hrobě číslo 57. A to je pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, koment, sdílněte to mezi své přátelé a uslyšíme se u dalšího videa. Zatím naslyšenou.